Čau, já jsem Alfred a jsem eskimák, žiju tady v Legu a baví mě to. Ale mám tady i svého kamaráda, který se jmenuje Raboutík a Raboutík je tady se mnou. Mám tady i svého brášku Banána, který je fakt banán. A když se vám představit, já jsem banán, jippie. No a ještě tady máme samozřejmě Gandalfa. No, je v klobouku. A ještě vylízá už z klobouku a no, takže... Čau. Ježíš, Thanos. No tak co budeme dělat? Já nevím. Zavoláme naši stíhačku. No, tak... Už jdeme. Dostaneme ti Thanosy. Vylijeme na tebe lávu. Hodil jsem po vás váš kýbl. Čáry máry, ať už zmizí všechny tvoje kameny. Ne. Ne. Už jsem bez zbraně.